Granty nadace Synod pomáhají v regionu už dlouhá léta a zájemců je každoročně dostatek. Tentokrát více než 2 miliony putovali do oblasti školství a zájmové činnosti. Mezi obdarovanými jsou každoročně mateřské, základní a střední školy, domy dětí a mládeže nebo základní umělecké školy z celého Zlínského kraje. Vzhledem k tomu, co vidím, co se teď děje s různýma školníma zákonama nebo školskýma, kde jsou samé restrikce, povinnosti, byrokracie, tak pokládám úplně za nutné za prvé pomáhat školství, ale za druhé i v té legislativní části musíme zabojovat. Jen z místních škol a organizací si pro granty přišlo téměř 30 zástupců. Mezi obdarovanými bylo třeba Centrum Akropolis, Základní škola UNESCO, Sportovní nebo Větrná. 10 000 korun obdržela taky Kunovická základní škola u Pálenice. Použijeme na to, abychom snížili dětem náklady na náš letní tábor, který pořádáme pravidelně. Pokud pořádá tábor škola, tak mají rodiče záruku v tom, že vědí, komu dávají děti. A my vlastně fungujeme tak, že se sotva skončí jeden tábor, tak ten druhý je vyprodaný. Nadace Synod finanční prostředky poskytla taky na vybudování expozice ptáků, dravců a sov, která vznikne ve Velkých Karlovicích. Na vzniku se bude podílet stanice ochrany fauny z nedalekého Hluku, která provedla odchyt poštolek z kostela svatého Františka Xaverského v Uherském Hradišti. Ty my jsme vlastně vzali proto, aby jsme je zachránili, protože jakmile oni tam začali pracovat, tak ty poštolky odletí. Přesto jsme udělali experiment, že jsme tam jednu nechali, kdyby náhodou neodletěli, ať si ho vyhnízdí. 40 000, které občanské sdružení dostalo, napomůže k záchraně dalších ptačích životů. Během své téměř 17-leté existence už nadace Synod podpořila projekty stovkami milionů korun.